Mami, prosím tě, kolik je 15 krát 28? Ježišmarja, to jsou mé otázky, zeptej se táty. Vždyť tátu nemáme. Promiň, já zapomněla. To jaký to byl příklad? 15 krát 28. To je easy, to je 420. Šikovný Maxík. Vidíš? 420, tak si to tam zapiš. To by věděli i děti ze školky. Přišel pan, všechno vím, všechno znám, viď? Taky ses to jednou musel všechno naučit. A kdo si myslí, že to naučil? To všechno já? To ode mě travení tvý vysoký IQ, chlapečku. No tohle já nemám. Odcházím. Mami, a co ty další příklady? Moje kapacita byla právě čerpaná.